Tak mám nakoupený potraviny. Perfektní rovnováha mezi těma dvouma chutěma. Ahoj, dneska vás sebou vezmu na nákupy. Já vím, že spousta z vás nákupy miluje. Já na druhou stranu nejradši natáčím vlogy, ale proč z toho neudělat kompromis? Takže dneska půjdeme spolu do nákupního střediska a potom vám ještě doma ukážu, co jsem si všechno přinesla. Tady vás taky někdo teďko pozdraví. Hi, baby! Hi, ahoj! Já mám takovýho fit mužskýho. Dneska má být až 35 stupňů. Proto jsme se Shadowem byli venku hodně brzo ráno a namočili jsme kožíšek, aby ho to během dne krásně chladilo. A my se teďko vydáme právě do jednoho nákupního střediska. Mám v plánu nakoupit nějaký potraviny, nějakou kosmetiku a vydáme se taky do zahradního střediska. Tak první zastávka bude v Gartencentru, v zahradním středisku Dana. Potřebuju levanduly na naší terasu. Tak levanduly bych měla, mám taky něco pro Shadowa a napřed to dám do auta, než se zase vydáme zpátky do nákupního střediska a cesta nás povede do Intersparu a Crichels. Tak mám nakoupený potraviny. Nekoupila jsem toho moc, protože mám dost věcí doma a většinou dokupuju jenom takové ty drobnosti nebo věci, které se musí kupovat čerství. Doufám, že se levandule zatím neuvařila v Belzebubovi. A já to teďko naskládám do auta a potom ještě pojedeme do metra. Metro je velký obchod pro podnikatele. Mají tam dost věcí, některé nejsou levnější než třeba v Intersparu nebo v Bydle nebo tak, takže já mám vybraný určitý potraviny a věci, které kupuju tam a zbytek kupuju normálně v supermarketech, protože to nemá smysl kvůli tomu potom jezdit extra někam do velkého obchodu, když vlastně nemám stejně cenově žádnou výhodu. Je to kousek tady odsud, dřív to bylo v jednom komplexu, ale oni toho nákupní středisko tady přestavili a rozšířili a metro potom přesunuli o kousek dál, ale mám to pořád při cestě. A jelikož je pondělí, má to tu výhodu, že parkoviště je z větší části volný, protože je ještě dost brzo ráno, takže jsem měla možnost zaparkovat ve stínu a jsem za to moc ráda, protože když jsem vylezla předtím z toho nákupního střediska, Belzebub byl rozpálený jak peklo. Tak, mám nakoupeno. Na cestu jsem si koupila ovesný kakao, měla jsem na něj chuť a stala se mi taková absolutní blbost. Za tu dobu, co jsem vylezla z auta, zamkla auto, připravila si brejle na čtení a minci na vozejk,
ušla jsem pár metrů s vozíkem, se mi podařilo ztratit zákaznickou kartičku. Vůbec nevím, jak se mi to povedlo, takže jsem prošla celý baťužek, peněženku, všude tady, kde jsem šla, jsem se koukala, jestli to náhodou není někde na zemi. I v autě jsem se podívala, jestli to někam nezapadlo. Prostě je fuč, nevím, jak jsem to dokázala, ale já si myslím, že jsem ji asi omylem vyhodila do odpadku, protože jsem měla nějaký papírky. Chtěla jsem ten koš probrat, ale už tam bylo přidáno trošku víc, tak se mi do toho nechtělo šáhat. Takže jsem šla k informacím a vystavila mi novou kartičku. Ale bylo to teda umění. No nevadí. Ve finále, když nejde o život, jde o hovno. Takže já si dám teďko trochu toho kaka a vydám se zpátky domů k pejskovi. Ale ještě musím natankovat a při dnešních cenách benzínu to vypadá, že budu muset potom po nocích prodávat svoje tělo. 2,159 € za litr. Wow. Ten nářez. Pejsánky ve svém doupěti. Hi Shadow. Hi baby. Tady má aspoň chládek v takovém horku chudinka. Tohle místo pod schodama už měl rád Herkules. Jednak je tady krásný chládek v létě a jednak je tady absolutní klid. A já to tady nějak vybalím a potom vám ukážu, co jsem všechno dneska koupila. Tak, tady jsou věci na terasu a pro pejska. A tady jsou potraviny a můj nový parfém, tak začneme asi tím parfémem. Je to od Rituals, já miluji jejich parfémy. Rituals je kosmetika, která netestuje na zvířatech a prakticky skoro všechny jejich produkty jsou vhodné i pro vegány. Tohle je spíš pánský parfém a voní, řekla bych, tak trošku po jehličnanech a má takovou jakoby orientální vůni, ale já miluju tyhle ty typy vůní. A tady je ten název Oasis Vert, moje výslovnost francouzská stojí za prd, takže se ani nebudu snažit, ale znamená to zelená oáza. A moc se mi ta vůně líbí. No a teď bych řekla, že se podíváme na ty věci, které patří do ledničky, abych je mohla co nejdřív uklidit. Tak začnu tady mým oblíbeným jogurtem. Je to kokosový jogurt, přírodní a je to takový ten řecký styl, což znamená, že má větší obsah tuku. Ráda si ho dávám ráno do vloček. Potom jsem koupila obyčejný rajský, to jsou vlastně ty nejlevnější rajský, ale co na nich mám ráda je kromě chuti a kromě toho, že jsou regionální, že nejsou balený. A pak tady mám jarní cibulku, koupila jsem taky žampiony, ráda je přidávám osmažený do salátu. Mám tady limetky, ty mám ráda dávat do vody, vždycky tak 1-2 plátky, úžasně vodu ochutí. Koupila jsem taky balíček jahod, ráno si je dáváme na naší ovesnou kaši, ale zrovna teď je ještě taková sezona, že ty jahody celkem dobře vydrží, ale většinou pak někdy v červenci se hodně rychle kazejí, takže potom přecházíme třeba na zmražený ovoce nebo na nějaký jiný typ ovoce. Taky jsem si koupila balíček pomerančů. Já si dělám čerstvě vymačkanou pomerančovou šťávu na vločky, ale většinou teď už pomeranče bývají dost drahý, anebo už se taky právě rychle kazejí, takže si kupuju spíš pomerančový džus s dužinou ve flašce, ale zrovna měli pěkný pomeranče, takže jsem si jich pár vzala. Pak tady mám jeden sladký brambor, ten budu grilovat a dáme si ho potom na salát. A mám tady tyhle ty tři věci veganský řízky od značky Vegans. Ty jsou na základě soji a pšenice, pšeničního proteínu. Potom tady mám tempe, to jsou fermentovaný buď sojový boby, anebo v tomhle případě černý fazole. Zbožňuju, má to úžasnou chuť. A pak jsem si koupila tyhle ty veganský nějaký grilovací klobásy. Když dělám třeba nějakou polívku, takovou jako hodně hustou zeleninovou polívku, tak do toho někdy ráda nakrájím osmažený plátky takovýchhlech buštíčků. Ale jako nemusí to bejt, ale občas na to mám chuť. Pak tady mám tuhle tu ledovou kávu, to je něco, co já normálně moc nepiju. Já si, když mám chuť na ledovou kávu, tak si ji udělám doma sama. Normálně led, vemu nějaký to rostlinný mlíko a espresso a hotovo. Ale když pak jezdíme třeba se Shadowem na výlety, tak si ráda tohle dám. Je to s mandlovým mlíkem. Pak tady mám olivy, černý olivy, moje nejoblíbenější. A pak tady mám ještě smíchaný salát. Momentálně, když je takovýhle horko, tak většinou jíme jenom nějaký saláty a právě na to dávám třeba osmažený to tempe nebo fazole. A propos fazole, mám tady Käfebohnen. To jsou doslova přeležený broukový fazole, ale jsou to takový ty veliký fazole ze Štýrska.
mají úžasnou chuť, to jsou moje absolutně nejmilejší fazole. Taky jsem si koupila v plechovce hrášek s mrkvičkou, protože budu dělat bramborový salát a to v tom mám ráda. Dělám bramborový salát prakticky tak podobně, jako se dělá v Česku, s tím rozdílem, že beru vegánskou majonézu. A jinak do toho normálně dávám brambory, cibuli, tuhletu zeleninu. Většinou tam přidávám právě ještě takovýhle fazole a někdy třeba i žampiony. A to si myslím, že je všecko, hlavně teda ty věci, které jdou do ledničky, samozřejmě konzervy tam nemusí. Tak jsem koupila bagetu a potom jsem nemohla odolat a stavila jsem se u Dunkin' Donut. Dunkin' Donut má, myslím si, že asi 15 vegánských donutů. Tak jsem koupila tyhle, ty jsou s povidlama a s mákem. A potom jsem koupila moje nejmilejší, ty jahodový. Ach, tyhle já úplně zbožňuju. Je to samozřejmě cukr, to je normálně cukrovka v pytli tady, ale člověk si to musí taky občas dopřát. Tak, věci, které patřily do ledničky, jsou sklizené. Teď se podíváme na suroviny na naší ovesnou kaši. Já dělám svoji vlastní ovesnou kaši, v těch kupovaných většinou je zbytečně přidaný cukr a takhle jednak to ve finále vyjde i o něco levnějc a jednak člověk může líp kontrolovat, co všechno do toho přijde. Tak mám tady proso nebo jáhly, nevím, jak se to líp překládá. Tyhle ty vločky mají hodně vysoký obsah minerálů, rozhodně je ráda přidávám do naší kaše, prostě už jenom z toho důvodu, že mají takovou skvělou výživnou hodnotu. Potom tady mám tenhle obří pytel, to je 5 kg úplně obyčejných ovesných vloček. Pak tady mám mletý lískový oříšky, rozinky, rozdrcený víňový semínka, ty mají hodně zinku například. Pak tady mám chia semínka, super zdroj omega 3 kyselin a potom tady mám goji semínka. No a jak pro kancelář, tak pro domov jsem koupila kávu. Do kávy, když se dělám ledovou kávu, tak nejradši přidávám přesně tohle ovesné mlíko. Je to od Oatly, je to Barista Edition, je absolutně krémový a opravdu se perfektně hodí k chuti kávy, ale když si třeba dělám čaj s mlíkem, tak mi to v tom nechutná a z toho důvodu jsem si koupila mandlový mlíko. Já si běžně dělám rostlinné mlíko sama. Ale momentálně, protože je horko, tolik toho nevypiju a to mlíko se přece jenom, protože je čerstvě doma dělaný, rychle kazí a tyhle ty hotový mlíka vydržejí o nějakou dobu díl, takže v létě výjimečně kupuju tyhle ty mlíka rostlinní v kartonu, ale jinak si dělám svoje buď lískooříškový, kešu anebo mandlový mlíko. Pokud by vás zajímal recept na naše různé ovesní kaše a na to rostlinní mlíko, dejte mi to vědět v komentářích. Ještě tady mám tenhle sweet chai od Alnatury, na rozdíl od klasického chai, tam není černý čaj, tomu dávám osobně přednost. A pak mám tady ještě třešňový bombony, ty mám moc ráda, občas mám na ně takovou chuť. Oni jsou sladkokyselí, ale nemají takovou tu přehnanou kyselost, je to taková perfektní rovnováha mezi těma dvouma chutěma. Na terasu jsem koupila tyhle ty dva druhy levandule, nádherně to voní. Těším se, až to zasadím a až se pak bude večer zalejvat, tak určitě celý patro nahoře bude volnět krásně po levanduli. No a pak už jsem koupila jenom něco pro pejska, mám tady tohle, to jsou králičí uši, mě jich je samozřejmě líto. Sama se stravuju od roku 2016 100% vegansky, ale pes je pes a potřebuje biologicky vhodnou stravu. A já nebudu nutit mýho psa jíst stravu, která by byla spojena s určitýma rizikama. Pes by měl jíst jednak svalovinu, jednak kosti, chrupavku, kůži, i srst, určitý typy zeleniny, ovoce a bylinky. A pro mě je důležitý, aby měl šedou takovou stravu, jakou pro něj příroda zamýšlela. Tak a já to teďko tady všechno poklidím, zasadím levanduly. A pak připravím oběd a potom se pustím do práce, celý týden budu v home officeu kvůli vedrům, abych nemusela šedovat a tahat na tu rozpálenou ulici. A k obědu dneska budu dělat takový pestrý salát, různý typy salátu, do toho dám jarní cibulku, rajský, osmahnu na to žampiony a potom do toho přidám ještě tyhle ty sojové kosky, je to něco jako ve stylu kuřecího, přijde do toho taky ještě paprika, pak jednoduše balsamico ocet, olivový olej a dáme si k tomu tuhle bagetku. Když jsou takovýhle horka, tak nemám chuť vůbec na nic jiného. Většinou jíme k obědu jedině saláty. A to bude pro dnešek všecko. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Děkuju za sledování a uvidíme se u příštího videa.
Čau.